samozřejmě nejkrát mě však ráš na pět hodně, to mě už podmínce, že už nebude vědět. Já jsem držit pro této babička v Polsku. Protože oni se těší na holky, veď, a lidé ty ještě ukáže všechno. To se nejsou, to se na ní staví, že to je krásný, jo. Co? Jen té trénka jsem to mám. Sekano, už to byl konec jenom. Počkej.